tuto chvíli to, co je zde dostupné, nebo to, co je dostupné z té domácí provenience, koruna, státní dluhopisy české, akcie, alespoň ten základ, doporučujete něco, nebo domníváte se, že má smysl něco z toho sledovat ostřížím zrakem? No tak ostřížím zrakem teďka všichni sledují samozřejmě Českou národní banku, k tomu se asi ještě dostaneme, co teda ta intervence znamená. Co se týče dluhopisů, tak tam paradoxně poněkud ta intervence ještě pomohla ty yieldy stlačit, nebo ne paradoxně, ale jaksi neúplně očekávaně, pomohla ty yieldy stlačit ještě absurdněji jako níž, že pětiletý dluhopis teďka výrazně pod 1%, vlastně jsme se dotáhli na úroveň Německa víceméně. Takže teďka jako na 5 let si kupovat státní dluhopisy, když vím, že tam reálně prodělám, mě jako úplně smysl nedává. No, samozřejmě pokud jste instituce a potřebujete ty peníze někde zaparkovat, tak si koupíte nějaký floater, který vám vynese nějakých pár desetin a naučíte se s tím žít, nebo pokud jste teďka, jak vyhrál jeden člověk ve sportce 400 milionů, tak i kdyby to uložil do státní pokladniční poukázky za těch 0,12% a teďka co tam je, tak by mu to pořád ještě dávalo slušnou rentu. No. Takže, ale samozřejmě ne každý má 400 milionů, aby mohl žít takhle z úroku. Co akcie na pražské burze slibuje některá z nich slušnou rentu, abych použil vaše slova? Toť otázka, no. Uvidíme, jak dopadne sektorová na banky, jako jestli bude, nebude. Teďka ta myšlenka se objevila. Já si myslím takhle, pražská burza jednak je natolik malá a jednak těch likvidních a fungujících titulů je tam skutečně asi tak jako na prstech jedné ruky. Možná lehce na prstech jako geneticky zmutované ruky, ale určitě jich tam není moc. Určitě není dost na to, aby se z toho dalo postavit jako diversifikované portfolio. Když se podíváte na portfolio typického českého klienta makléřské firmy, tak prostě přijde s ČEZem, Erste, možná nějakou outu nebo něčím takovým a ty kombinace se tam neustále opakují. A ve výsledku pak má klient 400 000 ČEZů a přijde, kleslo mi to o třetinu, co s tím mám teďka dělat. Že? Tak to vždycky říkáme, no tak kupte si stroj času a zeptejte se nás před půl rokem. A my bych vám řekli, abyste to nedělali, tu investici. Že? Takže zase poněkud alibisticky, kde tam je nějaká hodnota, tak doporučujeme fond a jsou poměrně kvalitní fondy na středoevropské akcie. Když už teda, tak právě středoevropské, protože určitě životaschopné firmy jsou i v Polsku například, takže nejenom Česko a dát jim v portfoliu malou váhu, protože když jste český investor, tak stejně máte expozici na českou ekonomiku, tím, že tady žijete a pracujete, takže proč si ještě kupovat, já nevím, třeba 25% českých akcí, to nedává smysl, tak si koupím třeba 5-10 a tím to pro mě jasné. Já vím, že opakovaně říkáte, že českou nebo pražskou burzu nehrajete, přesto se vás zeptám, vidíte tam titul, který by přinejmenším poutal vaši pozornost, to znamená věnoval byste se mu více? Tak on tam není, ale myslím si, že tam přijde, že jsem se teď díval na Stock Spirit, jako, který dělal vlastně IPO, myslím si, že se tam nějak objeví. Nebo jestli už tam možná už tam je, no, tak to je vidět, že tu burzu skutečně nesleduju. Ale tak, jak tady můj kolega Tuma říkal, tak tohle je skutečně problém. No. Těch příběhů je tam strašně málo, jako zejména jako těch příběhů, které já hledám. Jako, řekněme, Stock Spirit je možná takový ten typ příběhů, který je víc o spotřebě, o větším množství prodaných fyzických kusů. Když se podívám, vlastně ČEZ je spíš o ceně elektřiny, telekomunikace víceméně nerostou, spíš je tam cenový tlak. Všechno jsou to spíše dividendové příběhy a dost těžko se mi tam něco hledá. Na druhé straně jako samozřejmě je otázka že co tady česká koruna jako vlastně celý ten pohyb, protože ono to zase otevírá spoustu investičních nápadů pro někoho třeba zvenku. Najednou můžou být české akcie zajímavé s tím, že si bude říkat, no tak mě ta koruna zase za, já nevím, 3-4 roky se vrátí zpátky po 25 a když si k tomu připočtu vlastně ten měnový pohyb a naberou si nějaké dividendy, no, tak jako už to může být zase nějaká zajímavá investice. Záleží zase na profilu toho investora. To samé vlastně může probíhat i někde na straně dluhopisu, kde na jedné straně
pro nějakého německého investora může být zajímavá spekulace koupit si i při těch nízkých výnosech 5letý dluhopis. Jo, a na druhé straně zase já si dokážu představit, že pro někoho, kdo si říká, no tak centrální banka to nepustí po 27, tak bych si půjčoval český koruny, protože nemám měnové riziko a investoval bych to vedle v Polsku, kde ty sazby jsou vyšší. No, ty tlaky jako budou z obou stran a záleží kde to, odkud to přijde. No. Ale co se týče akcí, tam souhlasím s kolegou, že my to vnímáme tak, že určitě dnes středoevropský region je, v rámci středoevropského regionu jsou určitě zajímavější země a minimálně to Polsko i Turecko vlastně považujeme za regiony, kde se dají najít růstové příběhy. Jak tedy jako investor do zahraničních titulů, bez výhrady, pracujete s tím rizikem, které je teď spojeno s Českou národní bankou a to se všeobecním? No já když to vemu na svém fondu, tak v podstatě pracuji s tím tak, že neustále hedžuju. Je fakt, že teď samozřejmě to jde proti mně, protože kdybych nehedžoval, tak vlastně ten výnos by byl něco větší. Ale já jsem to historicky vnímal tak, že centrální banka deklarovala, že jestli budeme konvergovat k Evropské unii, tak budeme konvergovat přes reálné posilování měny, ke kterému vlastně docházelo. A teď si nepamatuju, jestli ta poslední intervence byla 2000 nebo 2001, tak i vlastně přes nějakou takovouhle krátkodobou intervenci tenhle ten trend jako zůstal zachován. Nemám pocit, že by se ve vnímání centrální banky něco změnilo. Jo, oni sami to deklarují, že zatím jako budou intervenovat někde do roku 2015. Z mého pohledu zase je strašně těžký odhadnout, kam se ta měna pohne a jako velice těžce na to spekuluju, že bych teď jako vlastně vypnul to hedžování a zapnul až v okamžiku, kdy prostě ta koruna dosáhne vrcholu. No to bohužel neumím. Jako rád bych to takhle dělal, ale skutečně to neumím, takže já systematicky všechno hedžuju. Možná jako teď jsem, no, já nevím, jestli důslednější, protože úplně stejně, jak že centrální banka říká, že bude jako vlastně tu korunu, dneska myslím pan Singer zmiňoval, že bude vlastně intervenovat až do roku 2015, tak nikde není napsaný, že zrovna tak je to může překvapit taky v příštím roce. A podstatně dřív jako dojde k tomu naplnění toho, co se snaží a vypnou intervence a pak to posílení koruny, myslím si, že bude velice skokové. No. Aleši, související otázka, jak to vidíte vy, a teď se bavíme o dalších krocích České národní banky. Tak nebudu předstírat, že jsem tu intervenci předpověděl, že ono, já jsem si až do posledních chvíli myslel, že blufují, že to skutečně jenom verbální intervence a tak jak už mnohokrát v minulých letech třeba naznačili, že by něco mohli udělat a ten trh na to zareagoval chvíli a pak se vlastně nic nedělo. Skutečně myslím, že jsem byl poněkud překvapen, že to skutečně udělali. Ale asi nezbývá teďka, než poslouchat to, co oni říkají a skutečně to oficiální vyjádření je takové, budeme to dělat dokud nepřestane to riziko zlé deflace. A myslíme si, že to pravděpodobně teda bude roku 2015. A já si nemyslím, že by asi z toho vystoupili dřív, protože to je vlastně podobný problém jako u toho Fedu, že oni musí mít nějakou exit strategy, musíte nějak načasovat chytře, aby zase prostě najednou do toho nepraštili a nešokovali všechny, nespůsobili nějaký dramatický zase skok toho kurzu. To si myslím, že by asi taky nebudou chtít. Takže si myslím, že teďka na to skutečně ten rok nějak zásadně asi sahat nebudou. Hlavně tam je jako principiální problém bude, že v okamžiku, kdy si trh uvědomí, že se to zastavení blíží, no, tak všichni začnou na to spekulovat. A myslím si, že jim nezbyde nic jiného, než tu 27 prostě budou muset pustit a pak to udělá skok. No, to si dost dobře neumím představit, že jakým způsobem by ten trh přesvědčili, že má, já nevím, každý rok posilovat o 3% níže, protože všichni si tak nějak jako uvědomujeme, že přece jenom ta koruna jako asi měla být silnější a v případě, že se ta ekonomika nastartuje, tak myslím si, že ta spekulativní vlna proti centrální bance se začne tady objevovat. Že lidi začnou stavět pozice, zejména zvenku, jako tohle bude mít strašnou motivaci pro jakýhokoliv eurového investora. Já si dokonce jako dokážu i představit, že čím jako víc se to bude blížit, že můžeme zažít nějaký takový scénář, kdy, já nevím, dvouletý dluhopis se bude prodávat třeba za 0.
Jo, protože když si to ten investor vlastně spočítá, že tam bude mít nějaký 8% zhodnocení koruny, no, tak pro něho je tohle celkový výnos vlastně na tom aktivu. Takže možná si tady toužíme mít takovýho paradoxu, že budeme mít záporný výnos na státním dluhopisu. No. No. Pro zajímavost poslední otázka na toto téma, než dám opět možnost pánům zde v publiku. Vy jste zmínil ta reálná nebo ta hodnota koruny bez intervence, že by měla být někde jinde, takže kde se domníváte plus minus, že by koruna být měla? To byla otázka na oba. Jo, tak já teda jako musím říct, že samozřejmě tady čerpám prostě z analýz mých kolegů, zejména jako týmu Davida Navrátila a všechno vlastně, co tady říkám, tak ani tak nejsou úplně moje názory, než to, co jako skutečně věřím kvalitě jejich analýz a to, co si oni myslí. Samozřejmě zase jsem si vědomý toho, že zatímco třeba v případě společností spočítání takové té férové hodnoty je podstatně jednodušší než v případě měn, ale to, co oni zmiňují, je skutečně aktuálně někde ta férová hodnota koruny je kolem 25. A toho bych se já držel. Já jim skutečně věřím. Přehrál jste elegantně míček na cizí kurt? Já to beru jako odpovědnost, že to je moje sázka, ale prostě ne všechny nápady musí vzniknout jenom v mojí hlavě. Vaši, vidíte vy? Tak asi podobně, určitě to nebude 15 a asi to nebude 35, takže jsme někde mezi, že jo. Asi je pravda, že těch 27 je prostě moc slabý kurz, takže asi nějaké jako ještě posilování tam mohlo být. Samozřejmě ne takový obrovský trend, jak byl že v té první dekádě nového století, tak to se samozřejmě už zopakovat nemůže. A pak se můžeme bavit, jestli to bude měřit podle Big Mac indexu nebo podle něčeho, ale asi ještě nějaký drobný prostor posílení tam byl. Jestli to je 25, nebo jestli to je 25,50, nebo jestli to je 24, tak to ani spočítat nejde.